Kačko, my jsme se delší dobu neviděli od Dubaje, prosím tě, co ty a holky, vy jste se už víckrát teď potkali, máš, nebo nepotkali? Jo, popravdě, já jsem se s holkama od Dubaje ještě neviděla, protože mám hodně práce, takže jsem nestihla žádné z jejich soustředění. Každopádně holky toho mají hodně, mají to dost. Prosím tě, jak to ty pociťuješ teď, že vlastně za chviličku ti sundají tu korunku a bude nová královna? Jo, no, mám takový smíšený pocity, protože zároveň jdu na tu světovou soutěž, čeká mě světová soutěž, což je přede mnou úplně teď něco, na co se strašně moc těším. A zároveň mě to trošku mrzí, když teď vidím ty holky, tak si říkám, za půl roku to budu muset někomu předat, no ale jak říkám, těším se teď na světovou soutěž, takže se to tak jako vykompenzuje. A jak se připravuješ na tu světovou soutěž? Tak já už se v podstatě, dá se říct, připravuju přes půl roku, jo, ale teď půjdu hodně na charitativní projekty, takže na to se těším úplně nejvíc. Jo? Musím natočit nějaký promo videa a takový, takže... No. A jsou tam nějaké speciální požadavky jakoby na ty světové soutěži, jako když to srovnáš třeba s Miss Czech Republic? Určitě, určitě. Ti tam právě vidět, že ta soutěžící je zapojená do těch charitativních projektů, že je talentově nadaná, pohybově, jo, jsou tam i sportovní nějaký disciplíny. Je to tam opravdu dost. A máš už vymyšlený, co budeš dělat teda, jakoby, co se týče talentových, sportovních, tanečních? Chtěla bych tancovat. Vždycky jsem se věnovala tanci, takže doufám, že tam něco zvládnu. A po soutěži máš nějaké plány, nějaké projekty už teď naplánované? Ještě asi to zatím nechám pro sebe, ale něco už mám naplánované. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.